Nazdar! Zdravíme všechny pipky a pipiňáky u novýho videa! Já tady mám dneska pomocnici. Ahoj. A která pak veste paní? Pojďte si nám představit. Já jsem Viola Hanáková. Violka Hanáková. Jenom abych vás uvedla trošku na pravou míru, tak Violka je moje, asi ona je tak moje nic, no vlastně. Abych vás jako nějak to vysvětlila, tak prostě od mojí maminky sestřenice má dceru. A ta dcera má další dceru a to je Violka. No Vižu, co nás čeká? Pojďme honem, pojď, kde to jsme, nám řekni. Doubravského dvora. Jsme v Doubravském dvoře a co tady jako se děje? No tady jsou kravičky a jsou tady mláďata. Takže první se půjdeme podívat za kravičkama. První za kravičkama a co potom nás pak čeká? Pak za těma mláďátkama a pak si dáme zmrzlinu a nějakou kávu. To je co? To je plán. No, každopádně Violka je úplně nadšená z domalování, takže jako my jsme se tady dvě sešli. Dneska jsme se krásně nalíčili a říkali jsme si, že vám uděláme tutoriál nějaký, jak se nalíčit, že jo? Jo. Takže jak přijde večer domů nebo odpoledne, tak si dáme tutoriálek. A Vižu má nějakou vychytávku, že si nějak říkala z nějakou šablonu se srdíčkem. No, ale to dneska. Dneska. Jo, musíme se odličit a pak to uděláme, to video. Jo, a pak vám to ukážeme, jo? Mm-hmm. No, tak jde na to. Tak nebudeme zdržovat a jdeme na to. Yes! Tak paní průvodkyně teda, kde se nacházíme? V tom kravím domečku takovým. V kravím domečku, jdeme se na ně podívat. Na ty naše holky. Co nám dávají mličko, že? Mm-hmm. Jak si tady vegetí hezky. Čau. Tak co Vižu, dobrá zmrzka, jakou jsi vybrala? Jahodovou. Vižu, totiž já tady mám jako budoucí youtuberku, že? Ty bys chtěla být youtuberka, že? Aha. Takže jako tady už je trénink, tady už se to trénuje, no. My jsme si dali kávičku se zmrzlinkou, takovou, jestli se mi podaří vyhrábnout. Takže tady sedíme, klebentíme, ještě jsme tady potkali druhou část rodiny, tak jsme se tady tak hezky sešli, že? No a dobaštíme teda zmrzku, kafičko, a co budeme dělat dál? Kam půjdeme, kam mě vezmeš? Budem se podívat za těma mláďátkama, ale nebudem točit a když tam nebudou, tak budem se podívat za kousičkama. Dobře, takže tak, abyste jako viděli. Takže paní průvodkyně teda, co teďka nás čeká? Jdeme se podívat. Ale za malinkýma, že? Jo, a tady už jsou mláďátka. Tady jsou mláďátka, ale už nám do toho zpívají tady docela. Kousla tě? Ne, oslintala. Oslintala? Aj jo. Ahojte, takže půjdeme za kravičkami. Jo, my jsme už viděli ty kravičky, ale ještě se tam půjdem podívat. No, tak ta Tereska je tady určitě. Violka si přebrala youtuberka a youtuberka. Violka si přebrala můj YouTube kanál, že? Ale já mám taky, čau. Já mám taky YouTube. Tady je můj kámoš Pavel. Co máš? Tam, já bych to vypětí. Já mám ještě taky, počkej. Tak čau. Ještě se uvidíme. Už? Aha, no tak, už jsme tady došli teda. A musíš na hlas, víš, aby ti bylo slyšet. No tak, už jsme tady došli, tak tady toto jsou ty kozy. Tele! Dobrý? Ne, tak přijď dva na teď. No, tak jsme si dali ještě zmrzlinu, byli jsme se podívat na kozičky, že? Aha. Jakou máš Vižu? Zmrzlinu. A rašidovou. Já mám jahodovou a pralinkovou, to zapomněla. No, ale jako je to tady nejlepší. No, je to tady jako skvělý, úžasný, ale teda lidi jak se načí, že? Tady jako hodně zlí, jsme tam stáli taky už šneka frontu, tak to bylo trošku otravný, že? Ale jako za tu zmrzku to teda stálo. Co? Stálo to za to čekání, ta zmrzka? Ano. Jo, tak čau, tak cheers, pojď. Cink! Máme tady nějakého náruživýho kozla. Jo, my jsme si koupili křišťál, spíš já. Měli jsme ještě zmrzku, tam jsme se natočili. To jsme říkali už, no, jsme se natočili. Co budeme dál?
No dál už nic, teďka ještě šla Janča načepovat mlíčko pro strejdu nepasterizovaný. Ještě si půjde možná na hřiště a pak už pojedem pomaličku domů zase, že? Pojedem za mamičkou, budem klebetit. A doma jim teda uděláme ten tutoriál nějaký, že? No, ukážeme vám, jak se budeme malovat. My jsme youtuberky! My jsme youtuberky! Jo! Škoda, že ty nebydlíš a já nebudu chodit do školky. Ani jsme do školy. Od sebe daleko teďka, že? No, musíš přijet na prázdniny za nama. Co? S maminkou. A zase natočíme nějaký video. Když na Humpajdu. Tak, děcka, pojedeme do Německa. Nepojedem. No. My ještě budeme natáčet video. Nevím, ale... budeme točit další video. S malováním a pak ještě nějaký, že? Česko, něco natočíme ještě, jasný. Jo. To je kozel, pěkný. Míňám, já si napiju. To ty nemáš nic? Nemám nic. Nic jsem si nekoupila, měla jsem jenom zmrzku. Jen to malování, že to natáčet. Jako inspirace trošku. Jiný kanál, A ještě uděláme kuchařka. Kuchařku? No ty no. Nazdal pipky a pipiňáci! Jsme tady zpátky u videa teďka. No, přijeli jsme z toho, tam si to užili, že? To bylo super. Nakrmili jsme zvířátka, užili, dali jsme si kávičku, zmrzku, to bylo super. Tak a my jsme vám teda slíbili, že uděláme tady tutoriál, protože Violka našla nějakou vychytávku, tak vám teďka ukážeme, jako o co go. No, Violka nakreslila na papír srdíčko, to vystřihla a my se tím srdíčkem teďka ozdobíme, že? Ona to vystřihla. No, tak Violka to nakreslila, já jsem to vystřihla, společná práce, kooperace bez legrace, že? No a my si teďka tady vybereme každá, si vezmeme štěteček. Já nevím, co si mám vzít. No já taky ne, tak teďka tady mám před sebou paletky vyskládaný a každá si vybereme nějakou barvu. Ale oni to neviděl. No neviděl, tak my to tady natočíme a potom dělám záběr a střihnu to do toho, jo? Máme tady vyskládaný teda paletky. Já si nějakou takovou špitlavou. Špitlavou, já si taky dám nějakou špitlavou, takže my si teďka každá vybereme nějakou barvičku. Já nevím, jakou! A já nakreslím srdíčko Violce a Violka nakreslí srdíčko mě, jo? Tak když první... Já chci takovou. Takovou chceš, jo? Tady tuhle, dobře, tak teda pojďme. Mám také tady stejně čtěte. Akorát, víš, co uděláme, vyžu? Co? Ono bude to... barva a pak to. Jo, přesně, dobrý, dobrá pointa. Bude nějaká, nějakou výraznou. Taková. Bych dala možná nějakou takovou výraznější taková. A pak tam dala ty třpitky, víš? Tady jo, tak tuhle dáme? Dobro, tak dáme tady tuhle teda. Na obou stranách. A nebo první jednu a pak tu druhou. No já dám tady, já ti udělám tady tohle růžovou a pak to dotřpitím, aby se to bleštilo. Jo, vlastně, jo? Ty jednu uděláš stranu a já pak jednu a ty pak druhou a ty já pak dobře. Druhou. Tak kam teďka to dáme takhle, jo? Ukaž, počkej. Tak si to zkus namířit, kam bys to chtěla. Tady jo, tak. Držíš si to. Tak, vybrali jsme tady růžovou barvičku, protože my jsme holky růžový, že? Ano. Takže my jako si tady dáme růžovou. Tak, hezky to tam napatláme. Držte paní pořádně, nehýbat. Tak, teď jsme tam dali růžovou, ale my jako nekončíme. My si tam totiž dáme ještě třpitky, že? Aby se nám to krásně třpitilo. No to bude se třpitit, jak to bude na světle, tak se to bude krásně třpitit. Tak. Tram, trada, je. Krásný. Dívejte se. No, je. No krásný. Tak teďka já tebe, jakou chceš. A teďka chceš? Ty mě, no. Úplně stejnou, nebo? Tak víš co, tak ty máš růžový, tak já si dám fialový. Já jsem mohla mít tady tuhle tu barvičku a tady tyhle ty fialový třpitky, jo? Tak já si to, tak počkej, kam já si to tak dám? Tak tady, takhle. Takovou teda? A nemusíš se toho bát, může jako hodně... Wow! Je to bude to dobrý? Boží! Jo, ještě je lepší než to moje. Jo, tak jo. Když tak ti můžu dát stejný na druhou stranu. A ty uděláš tvoje, co máš ty, tak mi uděláš na druhou stranu mě. Tak, dobrý.
Tak můžu sundat? Před chvíli překvapení? Je to tam? Je. Takový mám krásný srdíčko. A třepítí se to? Je. Tak jdeme, tak teďka já tobě fialovou a ty mě pak růžovou teda, jo? Tak teda, to jsme teda, dobře jsme to, že? Dobře jsi to vymyslela teda, to já. Na druhou tvář, jo? Budeš to zase držet? Je. Tak. Krásný je. No super. A teďka ty mě to růžový, jo? Povedlo se nám to? No jo. Nádhera. A trošku jako takový... No ty to máš lepší, no. To by se to povedlo teda líp. Tak teďka já teda. A tvoj. No, ten, no tak tady ten jsem dělala tou růžovou, víš? A tady ten jsme dělali fialovou. Wow! Jo, zpětí se to dobře. Wow, to je bomba. Ježiši, jo. Dobrý. Počkej, ještě počkej. Wow. O, teďka dobrý. Jo, můžeš si to sundat. Jo, teďka dobrý. Wow! Teda. Tak to teda ale jako boží. No musím teda říct, jako, že Violce se to povedlo líp než mě, no. Je to holka šikovná, jako myslím si, že tady máme jako a si dáme nějaký youtuberku novou. Máte nějaký. No, tak nám nějaký výberlesk, který bychom si tak mohli dát. Já jsem si dal. Tady tu červenou. Jo? A pak na to tento. Tak jo, tak pojď. Tak je. Tak jdem na to. Ty mě a já to. Dobře. Dáme si lesk, ať máme hezký rty výrazný. No to se mě nesmíš smálit, já se netrhím, bež mi červený zuby. Tak ale jako toto, tak ale toto, no netrefím se, jestli se budeš smát. Teda. No, já myslím, že super. No tak, ukončíme tohle video. Takže ukončujeme teda tohle video. Doufáme, že se vám líbilo. Ale můžeme ještě jedno natočit teďka. My můžeme klidně i milion natočit. Ale to ještě teďka. Nějaký, tak. Ještě s nějakýma očima nebo tak. Jo? Je. To bych se ale musela odličit. Jo, a to já se nechci odličovat. Děcka, to je, tato je prostě, prosím, to nemůže to. Pak člověk odolat. Když, no, podívej se, co dělá, no to pak nemůžeš odolat, že? Prosím. Toto. Jo, tak něco ještě vymyslíme. Tak je. Jo, s malovátkami. Tak, nazdar pipky a pipiáci. Ajoj. Tady se chystají Velikonoce pro koledníky. Ahoj, pipky a pipiňáky. No a tady nám strejček kutí vajíčka. Tady, tak takový toto. Ukáž, tam jako cibule, jo, v tom? Cibule. Ale jaký jsou tady. To jsme teda zvědaví, jaký bude výsledek, že? Máme nejšikovnějšího strejčka a dědečka. Ano, tady jsou já. Že jo? Čau, pipky a pipiňáci! No, máme tady další den dneska, že? A my vám teďka tady ukážeme, jak tady strejček s tetičkou a s Janičkou a vlastně všichni, kooperace bez legrace, jak nachystali krásnou výslužku pro koledníky, tak vám to teďka ukážeme, jo? Tak ukážeme. No, tady jsou takový krásný balíčky s těma slineckýma vajíčkama a perničky. Makronky. Strejda se nám pustil teda do vajíček krásných. Ten má teda úplně jako profi. Hele, tady je srdíčko. Srdíčko se tam dokonce povedlo, teda. Jo.
tady perničky. Perničky. Další makronky. Ty jsi to byla maminka, že? Perničky. A další maminka. A tady se u nás měl nějaký vajíčka čokoládový. Takže jako tady si myslím, další že makronky. Si přijdou na svíže. No krásný. No, tak už to pomalinku chodí, že? Už dostala na zádech trochu. Dostali, a ještě jsme nerozlepili oči a už jsme byli vyšmekustrovaný, že? Ano. Takže neuschnem, tak je to dobrý, budem krásný po celý rok. Já ukážu ještě dědečka, jak se tam baví. Zamávejte do kamery. Prosím. Zamávejte do kamery. Přestal vyrážím. Ahoj. To je můj děda, jo, víte? Tak, já dneska už poslední štace, dneska se vezu k další tetě, tetu si pamatujete, ona za náma byla na Kanárech, na Fuerteventuře, no a hezky si pro rozmazlenou naninku přijeli se strejčkem, takže si hezky vezu prcku, nemusím se nikde štrachat vlakem, autobusem. Takže to, takže si pro mě přijeli, chvilku jsme tam všichni společně poseděli, dali si kávičku. No a teďka jedeme k tetě, ještě se zastavíme za mamkou na hřbitově, to vždycky taky se snažím jako zastávka, nebo vždycky, když přejdeme ze zahraničí, nebo to, tak první kroky vedou k mamce. A dlouho jsem tam nebyla, takže bych se tam chtěla zastavit, tak tam po cestě, tak se tam ještě zastavíme. No a vlastně u tety budu do zítřka a zítra odpoledne už teda jedu vlakem domů a Baluminát pro mě přijede do Prahy, no abych nemusela přestupovat a to, tak si pro mě přijede do Prahu, takže tím líp pro mě, no, takže si jdeme užít hezký čas s tetou a prostě pohody zbude. Krásné dobré ráno, máme tady druhý den, dívejte se tady na tu našu tetinu, okay? Ona má krásnou mikinu, pipi gang jak svíňa. Já jsem včera už nic netočila, protože vlastně my jsme dojeli, hned jsme sedli a už to jelo, už jsme klebetili. A už se klebetilo, že? Kafičko skoro do jedné hodiny, ještě jsme si aj pouštěli telku a tak. No a teďka jsme se akorát jenom oblikli, trošku vyšňořili a jedeme, tohle je hrozná sranda, že vlastně mám takovou sledovatelku, jako fakt dlouho, mám ji v hlavě, že ona komentuje fakt jako každý video, takže prostě když jakoby ty lidi takhle komentujou, tak já ty niky prostě mám v povědomí. A tady tu paní prostě mám jako v povědomí už dlouho, že? No a shodou okolností mi teta říká, že to je kamarádka, ne? Takže teďka jdeme navštívit. Uvidíme, jestli třeba bude chtít na kameru třeba aspoň pozdravit nebo něco, to uvidíme, ale už se dáme a jedeme za ní. Pak si zajedeme na obídek, no a potom už asi pojedeme jenom sem, dáme si kafičko a strejda mě potom už hodí do Olomouce. Mě to jede nějak ve 4 a vlastně nějak kolem, já nevím, 6:30 bych měla být v Praze a tam mě nabere Balu, no, že nebudu muset jako do Budějek, což je pro mě úplně super, že nebudu muset tam někdy večer přestupovat a já nevím co, takže jsem ráda, že pro mě přijede do té Prahy, no, takže žádný přestupy a tak to, no, tam mě pak strejda hodí a jedem, tak jedem. No, tak jsme tady, to takový super ženský, teďka mě tady vzala na návštěvu a tak tady klebetíme, ani jsem to nestihla tady natočit všechno, no, tak hlejte, jo. Tady takový babi mám, super pipi gang. Čau, Suzanku a Janušku, ahoj. Ty jsou úplně skvělý. Děcka, ty koláčky byly prosím pěkně ještě teplé a přiznám se teda, Janušku, že lepší jsem nejedla, musím to říct. Děkuji, opravdu. No tetínka, tak to víme, že ty jsi naše tetínka, dívejte, pipi hard, že, ta je. To je chodící reklama, to je prostě Morava, tady se furt stoly prohýbají. Takže jsme si to tady užili, fakt úplně jsem jako ráda, že mě sledou takový super ženský a je to super je tak potkat i naživo. No a my už musíme zase zvedat kotvy, pojedeme s tetou na ten obídek, ale užila jsem si to, fakt jako super a zase se doufám jako uvidíme, děvčata, no, co? Nevrátí. Něco vymyslíme, až tady máš se Teresku, tak určitě. No a tady toho jsem se zamilovala do milovníka, Upík. Ten tady... trošku udělat takový komutí porničko. On tady má takovou horu plišáčku, do kterých je taky zamilovaný, takže to bylo úplně super, no. Radši bych si ho odvezla, Bubika. Co, pojedeš se mnou? Neže, ty ne. Máš tady maminu, no jasný. Dívejte se, ani se mi nechci. Co pánek, jaké má? Bubík.
My jsme si s tetou nadlábli fufíky, že? Teď ti pochutnala sis? Dobrý to bylo, dobrý. Já jsem si dala po milion letech smažák. Nejdřív jsem jako, že si dáme smažák, jenomže potom jsme tam zase zobali u Jarušky ty koláčky a už jsem jako celá naprasknutí. Říkám, dám si něco lehkého. Tak jsem si tam dala nějaký, že si dám jenom jako jasminovou rýži a nějaký jenom jako kuřecí. To, že už nemají, říkám, tak sem dejte ten smažák, že? A moc jsem si pochutnala, bylo to super. No a už se nám to krátí s tatínkou. Už se nám to krátí. No pomaloučku, polehoučku jedeme domů a nějak se pobalím a strejda přijede z práce a je takovej hodný, oni jsou na mě úplně zlatí, že jsou taková naninka rozmazlená, že nemusím tady trajdat nikde jako vlakama, autobusama, že oni mě jako všude hodijou, no, takže za to jsou úplně jako vděčná. No helejte, tady navigátorka, jsme sjeli z cestí a najednou se tady objevíme jako v nějakým tady shopping zase, teta. Nějaký tady jako butiček, tady paní přijedná nás přivítala, teta chtěla natočit a teďka nic neříká. Já úplně nevím co. Já teda tak jako mluvit ten v terenku, jak ty neumím. Stála zákaznice, jo, oblíbená. Ano, moje oblíbená kamarádka. Chodíme do cukrošky. Na kafičko si hezky vidíme, poprkáme. Uděláme si radost, co si koupíme, že Blanka mě vždycky něco vnutí. Takže v podstatě jako... Když jdete ve Slatinicích, že? Tak se tady přijďte podívat, jak se to tady jmenuje, do obchůdku galerie U Blanky. U Blanky. Tak přijďte se podívat sem. No takže máme s tetinou stejné vestičky. Jo, teta teda v ní přijela už a já odjíždím. A ještě máme stejné náramky. Krásné. Ano. Takže náramky, vestička a jsme stejné dvě šihery zády. Ano. Tak jedem. Já už jsem se vyprdelila. Zrovna jsem akorát v Olomouci na hlavním nádraží. Počkejte, co to bylo? Nástupiště? 3, 2. Děcka, já jsem tady nebyla jako 100 let na tom hlaváku v Olmiku. Je to tady celý úplně jiný, než si pamatuju. Jakože fakt brutál. A jestli to tady jsem asi tady správně. Nástupiště 3. No, je to tady celý úplně jiný, ale zachovali tam takovej ten původní obrázek, který si pamatuju. Tak je to takový hezký, no, takže jsem teďka celá přeexponovaná. No, chtěla jsem si koupit bravíčko, to neměli. Tak jsem si koupila jenom pitičko a už jdu na nástupiště. A dneska hurá za baluminátem, no, takže cestovatelka jak svíňa, tak si sem jdu hňácnout a čekat na vlak. Jdu napakovaná od tet, že klasický. Prostě klasika. Vždycky jedeme z Moravy, jak kdyby jsme jako neměli nikdy co jest. To je takový vždycky roztomilý. No a už jsem tady a čekám a pohoda, no. Takže mám nějaký, jedu regiojetem a mám nějaký relax vagón nebo co, vůbec nevím. Říkám, co to je, okolik to je dražší, je o 50 korun, říkám, beru relax. Tak jsem zvědavá, jsem pešťastná, že nemám žádný přesun, no, že pro mě přijde ten balu do té Prahy. Trošku jsem jako na něho mrkala, jestli se mu nechce, jako, že by pro mě přijel úplně, ale je to prostě přece jenom, že je tři a půl hodiny cesty a my vlastně v pátek jedeme znova na jakoby ten směr zase znova do Brna, protože bude vlastně v Brnisku akce z Tierra Verde, zase budu točit videjko, bude tam ta Zdeňka z profilu Děti jsou taky lidi, takže to nás čeká v pátek a vlastně tam budeme spát s Baluem do soboty, protože se tam potkáme právě že ještě s našima kamarádama, tak si tam chcem večer posedět a to, takže v pátek jedeme znova, no, že středa, čtvrtek budem doma, zestříhám si videa a v pátek zase už valíme na ten směr, no, takže by to ode mě bylo takový jako asi hodně rozežraný, po něm chtěl ještě, aby pro mě jel až sem, ale tak aspoň, že do té Prahy pro mě přijede, to je super. Balu! Už jsme spolu, hele, vezu ti Balu výslušku, koláčky. Jo? No, dobratý. Co můžu dát do kufru? Toto tašku. Koho mi tady máme? Koho mi tady máme? Moja. No ahoj. Tu. No, tak jsme pohromadě už všichni.
Ženuňo moja. No. Aleluja. Jsi ty zase v pořádku. Tak co, jak se cestovalo? Hele, musím říct, děcka, jela jsem RegioJet. RegioJet jsem jela. A úplně jiná zkušenost, já už to budu mít takhle zmapovaný. A úplně jako jiná zkušenost, než když jsem jela předtím, no. Dostala jsem, hned vám to řeknu, jako to. Si mě získali hned z kraje. Paní mě chtěla pomoct hned s kufrem. Dostala jsem zdarma kafe. Dostala jsem zdarma vodu. Zákusek za 10 korun. Takže jako já jezdím RegioJet, no. RegioJet? RegioJet. Regio. Já jezdím už jenom RegioJet. Byl to tam samý studentík, tak jsem si tak připadala jako, jak kdyby se vrátila na vejšku, jela někam, tyjo. Já jsem na kolej nikdy nebydlela, no tak na kolej ne, ale tak jsem si jako připadala jako mladě, rozumíš? No, tak jsi šťastný, že mě máš doma, no, moc nevypadá, že? No kurňa. No, tak já byla ještě domluva jako změňu teďka Češka, kam jí mám vyzvednout, já říkám prostě vyle za to parkoviště. To jsem nevěděla, víš co, vůbec nevím. Já jsem tady parko, kde jsou ti bezdomovci. Vůbec jsem, aha, tak já jsem vlastně šla pod tím. No tady s tou kavárnou se dá vylez, taky jsem. Aha, tak já jsem šla jakoby pod tím. No já říkám, vylez s tou kavárnou, prostě tady jak jsou ty autobusy, tam tě naberu, jenom skočíš do auta a to. No, tou kavárnou, jakou kavárnou. Já jako jsem prostě v tom parku, jak jsou ti bezdomovci, tam přesně kam nechtěla, tak tam přesně vylezla, no. Říkám, tak bych tím tunelem prostě, jak bylo ve stopu, měl baví svět. To bylo ve stopu, baví svět? Dala jsem nějakýmu pánovi tam peníze. Jo. No. Ty jsi teda. No, hrozně. Teda, no, prasit. No, tak, jedem. Jedem. A jsme doma. A doma je doma. Jak to říká hezky ten Berich, v tom byl jednou jedenkrát. Vždycky mám hrozně rád, jak moc jede tím dalekohledem. A je tam, že někde kouká na velbloudy a přejede a pak říká, a jsme doma. A doma je doma. Tak je to taky hezký. No, nějaký malý zhrnutí si dáme a jdeme na zahrádku sázet kytičky, protože tady ty, co sama, ty už jsou úplně jako, ty už jsou PKO. A ještě si vezu vlastně od Baluho mamky, ona mi dala takový jako ty různý odřezky. Já bych vám řekla, co jsem si dovezla, ale já to zase už nevím. Nějakou křemešnici, něco takového si vezu a pak nějaký takový jako zvonečky a ještě něco mi tam dávala, no, aby mi to tady trošku se, jsme si to tady trošku zkrášlili, dám tam do země ty cibulky tady z těch jacintů a to je všecko. No a chtěla bych si do toho košičku to tam nějak upravit, abych ten košiček tady prostě mohla mít, no, takže tohle nás čeká. No, určitě jste si mohli všimnout teda, že si na chvilku půjčila můj YouTube kanál Violka. Ta byla z toho úplně nadšená, chtěla si to strašně jako vyzkoušet. Ona je dneska už ta doba taková tady v tom jiná, ty děcka, ty YouTubeka, tady tohle se to prostě sledujou. A Janča, jakoby maminka její byla benevolentní teda a nechala ji úplně, ať si to užije. Takže to bylo super. Jenom bych vás chtěla poprosit, nebo já vím, že tady mám skvělou komunitu, já vás zbožňuju všechny a vím, že tady mám úplně normální, skvělý baby, ale občas bohužel sem tam se najde nějaká hyča, že víme, jak to chodí prostě, že chodí mezi námi i takový jiní lidé, tak bych jenom chtěla vás poprosit, že nebo vám jako říct, že jakýkoliv negativní komentáře, kdykoliv se prostě u mě ve videu objeví děti, ať už Lucinka nebo Violka nebo prostě kdokoliv jakoby z rodiny, tak protože oni to mají dovolený od rodičů, že můžou se u mě v těch videích objevovat, ale jenom bych vám chtěla říct, že jakýkoliv prostě negativní komentáře na děti nebo nějaký posuzování nebo něco, okamžitě banuju, jo, to já úplně bez rozpravy o mě, nebo tak si říkejte, co chcete, ale ty děti do toho prosím netahejte, to jsou prostě naši miláčci a jsou to takový čistý dušičky a fakt si nezaslouží, aby se o nich nějak nehezky mluvilo, tak jenom, aby jsme měli mezi sebou v tomhle tom ohledu čistý stůl, tak no to tak jakoby je, jo, vždycky se ptám dopředu,
prostě i z rodiny, kdo na videu být chce, kdo tam být nechce, takže vždycky to prostě respektuju, když tam někdo být nechce, když tam být chcou, jak ty tady vždycky natoč mě, že pak nic neřekne. Takže jsem ráda, že jsou i takový jako že v pohodě, že se do toho videa prostě ukážou a pozdraví vás a oni nás sledujou a podporou nás, takže je to takový hezký. Tak jsem ráda, že se objevujou i v těch videích, jenom bych byla ráda, aby neschytávali nebo tak prostě nějaký jako nehezký komentáře prostě. Já takhle chodím se svou kůží na trh, ale oni jsou tady v tom ohledu takový, že moc neví, jak to tady chodí na těch YouTubekách a jak dokážou být lidi zlí, takže bych je toho chtěla ušetřit. Tak jenom takhle, tak jenom mezi námi tady děvčaty. No a jinak to bylo úplně úžasný, já jsem si to hrozně užila, fakt to bylo úplně skvělý. Vlastně my, jak jsme v tu, Balu mě vlastně vezl v tu sobotu k té tetě, tak se tam teda ještě dlouho docela zasekli, až večer, jsem byla trošku nervózní, protože fakt jako je to 3,5 hodiny cesty. A my jsme už unavení a to, takže ale zmákl to dobře, fakt to jako bylo šup šup a byl doma, takže to bylo super, no a tak jsme si to užili, že děcka, tak my ty Velikonoce moc neslavíme, nezdobíme, neděláme vajíčka, je to takový jako s těma dětma, se to dělá spíš pro ně, je to s těma dětma takový jako srandovnější, veselější, takže jsem si to moc užila i takhle, se mě vyšivek ustrovali tam, takže to neuschnu, budu krásná celý rok. Takže to bylo super, že jsem si to užila od A až po Z. No a ta cesta zpátky, to ještě jako musím říct, Petreza objevila zas Ameriku RegioJet, rozumíš? A tak jsem byla z toho jako docela příjemně překvapená, fakt jakoby úplně komfort, úplně se jako jelo hezky z toho Olmika v té Praze, to bylo jako šup šup, to byla rychlovka. Takže fakt to bylo jako moc fajn, no, takže tohle to je docela jako příjemně, se cestovalo tím vlakem, než jak jsem tam se courala s těma milion přestupama, kde si, já už nevím, kde jsem to jela, kam si. Takže to bylo moc fajn, no, tak jsme jako říkali, že bychom to tak mohli častějc. Je takový jako nešťastný, že prostě s tou bublišou, no, protože u mamky vždycky taky, tak jsme vždycky jednu, dvě noci max, protože vlastně brácha jeho mají taky velkýho psa a bublina se prostě se psama nesnese, ona prostě psi jako nemá ráda, takže oni se tam vždycky rvou, no, tak vždycky je to takový, znáte to, že maminka má ten domeček docela malej, vždycky nás se tam jako mačkáme, tak vždycky tam nechcem prudit moc dlouho. Takže vždycky dáme tak jednu, dvě noci. No, jedna teta barák plný koček, druhá teta zase doma jako žádný zvířata, chlupy a to. Takže vždycky s tou bublinou jako musíme vždycky prostě počítat s tím, že pojedeme zpátky. Tak to bylo fajn, že si Balu tu bublišu vzala a že jsem tam mohla zůstat a užít si tu rodinu. No a oni ty chlapi se, je to naše klebetění, vždycky moc nemusí, že my s tetkama sedneme a to... Už to jede. Takže jsem si to užila úplně super a zase to takhle někdy spácháme. No, ale už dost kecání, zdržování. Beru si tady ty moje zeschlý kvitečka a jdeme teda je konečně dát do země a nějak to tam budeme muset ještě vymyslet, no, protože na tom dvorečku je takový hodně zaskladaný věcma. A nemáme tam nikdy jako místo na nějaký posezení. Tam ještě taková velikánská jakoby stodola a tam vlastně se jakoby s tou stodolou projde a pak je tam ještě obrovská zahrada, ale chtěli bychom jako něco mít tady u domu, nějaký posezení, kde jenom vylezeš v pyžamu, rozumíš, s kávičkou a ne se tam strachat jako někam přes špinavou stodolu, takže... to potřebujeme jako nějak vymyslet, no, tak si právě chcem sednout s paní a s panem domácí a nějak to tam na tom dvorku přeskládat ten binec, aby jsme si tam mohli vyhradit nějaký místo na, jenom prostě na posezení, altánek a v létě možná takovej ten bazén, takovou tu konstrukci, takovej ten nadzemní, taky to kolo jenom, no, takže uvidíme, jak to půjde. No, tak jde na to. Musela jsem poprosit o pomoc Baluminata, protože to... Tady na to není ani jako vrcek, že? Nemáme na to jako vůbec ty, no, nástroje, tak to, co jsme tady jako tak našli, tak si to tak zkoušíme tady jako nějak dát dohromady.
A tak snad to aspoň jako něco, no, co balu? Nic. Tady ke mně. No, tak zneužijem tady levnou pracovní sílu. Tam je, hele, tady je kamínek. Hledej ho, tam je. No, tam je. No, makej. No, tam je ten kamínek. Tam je, musíš toho vyhrabat. No, tam ho hledej. Nic. Moc dlouho tě to vždycky nebaví, že, bublis? No, tady už nějaký kvítečka jsou, tak jsem to chtěla dát sem. No, tady už právě, že já jsem to, jakoby si ty kvítečka chtěla dát jakože kolem domu, jenomže my tam ještě budeme dělat to posezení, je to tam takový nějaký tvrdý, vůbec nevím, jak to tam bude celý. Takže zatím si je dám sem dozadu, kam teda jako vůbec nechodíme, nebo jako jenom s bublišákem. Ale tak to zatím zasadím sem, ať to prostě je v zemi a až budeme to mít nějak hotový vepředu, tak pak to když tak jako přesadím a už to tam budu velebit kolem toho domečku, no, tak zatím to dám jenom sem prostě, to je v zemi a samozřejmě jsem vylezla z baráku, začalo chcát, že, takže to je klasika, jako, co balu. No, zahradnice hadra, mám to zatím jako, já fakt to miluju, no, když běžte z toho chodit. Dala jsem to teďka zatím do země, tady tohle z toho. Zatím jsem, tady jsem dala ty cibulky, co jsem měla v tom doma. A prostě tohle z toho teďka nechám tady. A až si budem potom dělat ten předek, tak si to vytáhnu. A už tomu pak najdu nějaký hezký místečko. Teďka prostě jenom ať tady to jako je v zemi. A jdu to ještě zalejt. A zatím ať to je tady a potom to prostě hold předělám, no, musíme to pak nějak líp vymyslet. Tak snad to bude dobrý. Mamka říkala, že by se to mělo chytnout, že to je plevel prostě, že to bude v pohodě, tak uvidíme, no. Krásné nedělní ránko, dneska jsem si přivstala, abych vám sestříhala tohle video, mám sestříhaný a zjišťuju, že nemám konec, já jsem se s váma ani nerozloučila, už to mám roztočený další video, můžete se těšit zase teda na další vlog to bude, je to zase z Tierra Verde a je tam to zase všeho možného. A říkala jsem si, že vám to videjko, když tak střihnu třeba na středu, ať zase to nemáme tam tu prolku týden. A pak bychom si třeba na víkend, na tu neděli dali nějaký kecáníčko, nějaký kecací video nebo něco. Takže se s váma loučím, doufám, že se vám videjko líbilo. Asi tak nějak všechno zaznělo, všechno bylo řečeno, určitě tam dejte nějaký hezký komentář Violce, dejte jí tam určitě srdíčko, najít to potom mamka určitě přečte, takže bude určitě ráda. A my se uvidíme teda u dalšího videa, užívejte si tyhle ty krásný teplý dny, už to já tady teda jako sedím v dece, ráno ještě zababušená, ale až se nám ten den trošku probudí, tak už tam trošku vykukuje sluníčko a hned ten den prostě má úplně jiný grády, takže prostě to potřebujeme, to slunko k životu, no. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa. A nezapomínáme na důležitou věc, že všechny pipky a pipiňáci všech zemí, spojte se! Čau!